Možná jste si všimli, že my tady na M-rádiu nejsme úplně normální. A stejně tak ani Vánoce u nás nebudou úplně normální. Máme takzvaný chlupatý Vánoce, a to ve spolupráci s Pesos a Bubiš.cz. A i vy můžete právě pomoci, protože chlupatý Vánoce logicky je to o domácích mazlíčcích. A vy můžete pomoct právě buď nějakou finanční podporou, anebo granulema a dalšíma potravinama, protože ty jsou podle Pesos to, co právě chybí těm domácím mazlíčkům, kteří úplně nemají svůj vlastní domov. Jinak Bobiš.cz je specializovaný insertní bazar zvířátek, kde si můžete koupit fakt skoro jakýkoliv zvíře, teda samozřejmě takový to český, takže psa, kočku, králíčka, akvarijní rybky. Myslím, že tygra tam nenajdete, ale můžete to zkusit. A můžete tam samozřejmě i prodávat. Takže pokud i vy chcete podpořit naše chlupatý Vánoce, tak se koukněte k nám na naše internetové stránky na www.mradio.cz.